co je? Musím si zastrčit triko. Musím se zaokalo, ty je furt padaj. Že to tam přibijeme celý jako to opět. A pustíme k tomu nějakou hudbu? Určitě. Shiny? Můžu? Ano, to by bylo stejné. Nebude. Chytrý ten zbytek painter. No přesně. Nebo můžeme k tomu připojit tady ten zbytek tohohle. Vidíš? Z toho painter. Ježiš, je izolepa. To je izolepa. Ano, jsem zatím přilapovala. A jo. Eko. Tak já pustím třeba. Myslíš, že by se to dalo použít? O, i když teď ten konec je trošku. Profesionální stopy z tempery, ty kotka. No, je to tam. To je budou učit, mezi křídlami. Já jsem uvrhla auto. Ne, není fialový to auto. Vypadá jako nějaký sliz z nějaký potvory. Ježiši, já si myslím, že to posaž. Jo, to už je on. Hele. Takže takhle už mám moc malý ten obliček. Jo, já vím. To ještě vylepším. Takže až tam si dáš sradu. Počkej. Ne. To nevadí, to je dobrý. To je Jonhyun, jo? Jo, to je Jonhyun. Radši. Trošku je si poradně. Trošku. Tady, jo? Zaboj! Víc než já to neposláš. Dveře jsou taky černý. Proč já mám tu zlou stranu? Jo, zlou. Ještě jak je hnusně dneska, to patří k tomu. Jo, to je v prdeli. Úplně. Ty je to modrý ten závěs. Vlastně, ty jsi to vše. Ty jsi jak malý dítě, nedělej to, ono to udělá. Já bych normálně šla a tu černou barvu stříkala po všech autech. Jak v rám? Jo. Tohle bych chtěla taky ale někdy zkusit, prostě padlej to pití okolo. Jo. Tak je chulina. Ale ne, já jsem už pořádný vlastně. Takhle. Udělej to a nezníč to. Já se snad. Musím. Ano, tak jsem to chtěla. Oh. To je epický. Tak teď je to hrozně dark v tom fotáku. To je hrozný. Já to fotím. To je hrozný, já to vyfotím. Zasustit zvony? Jaký? Nevím. To je jedno. Jaký? Nevím. BTS. OK. Tady. To mi tak smutí. Kam ono sněží. Jak
nechtala. Bye.